Už jasný, kví, co všechno si se zváte. Robí aj. O, co je tohle? Tak ty je hopí. Bouš. Co to je? Robinson? Je? A figy, co to je? Hurá! No jo. Úžas. Co ty chcete? No jo. Já bych chtěte. Jdeme na to. Hej. Co ty chcete? Balku. Koza, jsi na to. Je to kozel. No jo, tohle. Co to je? No. Ha. Jsi, pýtám. Au! Hej, Polku, stůjte. Papa, měj se, Lolku. Hej, Polku. To je náher. Buď vždycká na nejlepší to. Dej to. Ne, do cesty. No jo, abych rasel. Bož, teď přestaň. Co? Bej, přestaň. Ty kozlí. Au! Jo. Dane. Robinsův ostrov je domek. Dveře. Tandrata. Co je to? Balku, co to je? To je Robinsonův přítel. A? To se mi. A dáme si na to na stromy. Ostrov, můj kamarádku. Jo. A dáme si na to ovíčka 4. A tak si musíte tak. Nejprve na to ovíč ovíčky ostrově. Co je tohle? Robinci. Udíje. Yeah, hurá! Někde je tohle pasta. To je rybičky z ostrově. Co je? Boty. Kde je boty?
kam zmizeli? Lolko, kde si? Na stopě. Že? Nevyslyši stopy? Co to je? La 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 la. To jsi melec. Jsi omačky jsi. Tady jsem. Kde jsi tak? Tam jsi. Co je? Ale to ne. Balon si svoje. Ne. Aha. Střeluju. To ne. To ne. To ne. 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 Balonu. Au. Tak, Adele, běž pryč. Hej, kdo je? Hej, kozo, ty kozle moje. Co je zvířat? Hej, co to je? Co to si hří? Běž dovnitř. Kde je skleník? Hej, běž. Je, utíkejte! Rychle, domů, jeden. Lolku, jdeme domů! Hej, Lolku, kde je moje? Ale ne, to si robí, to je moje.